Stoupneme si na šířku boků, chodidla zakořeníme do země, uvědomíme si klouby pod palci, malíkové hrany paty a nad těmi středy chodidel vytáhneme celé tělo vzhůru až za temenem. Nádech vzhůru a výdech uvolníme na té ose, co není potřeba. Uvolněný obličej, čelisti, ruce. A znova nádech vzhůru, za temenem, příjemné protažení, dlouhá páteř. A výdech uvolníme. Ještě naposledy nádech a výdech. Tak, otevřeme si oči a pojďme kroužit zápěstími a u toho zvedáme celé paže přes upažení až do vzpažení. Uchováme stále tu protaženou linku těla, příjemnou. Paže posíláme spíš dozadu, aby se nám i otevřel hrudník. Tak, ještě naposledy cesta nahoru a dolů. Můžeme ji i třepat těmi zápěstími, trošku víc je probudit. Tak, bezvá a rovnou ty paže vezmeme a posíláme za tělo. Vnímáme ramena a hrudník. Před tělem překřížíme, vzadu posíláme paže dozadu. Tak, několikrát. Takhle zase probudíme ramena. Tak, bezvá, povolíme ruce. Postavíme se na levou nohu, vezmeme pravou a několik kroužků kotníkem na druhou stranu, jsou to takové volné kroužky, pak uchopíme koleno, pravé koleno pravou rukou a vytváříme půlkroužky, takže máme oporu o tu ruku, ve které máme uložené koleno a uvolňujeme kyčel. Tak, když bychom nedosáhli rukou, tak necháme bez té opory ruky a tak to se lépe kyčel uvolní. Tak, bezva. Necháme stoj na jedné noze a ještě nohou zakýváme ze předu dozadu. Úplně uvolněný pohyb. Pokud bychom ztráceli rovnováhu, upřeme pohled na nějaký pevný bod před námi, na podložce nebo na zemi nebo na čemkoliv. Tak. Bezva, vyměníme nohy, pravá je zakořeněná, stojí, uvolníme levou nohu ze země, několik kroužků s kotníkem, úplně volných na jednu i na druhou stranu. Tak, potom uchopíme koleno levou rukou a provedeme několik půlkruhů, přičemž osa nám stále drží. Může být představa, že vás někdo drží za hlavu od stropu a vy nemůžete spadnout. Máte tuhle pomoc? Tak, bezva, uvolněná kyčel. Tak, a ještě jedno kývání nohou. Dopředu, dozadu. Bezva. Můžeme dokončit a půjdeme s celým tělem. Budou to předklony, záklony v takovém uvolněném, spíše švihovém tempu. S nádechem vzhůru, s výdechem s pokrčenými koleny až do podřepu lehkého. Můžete ruce i zapažit. Tak a pérujeme. Tak, nádech, výdech. Ještě několikrát. Tak a naposledy dolů a nahoru. Bezva. Levou nohu necháme na místě a pravou zakročíme. Postavíme ji na prsty. Tak chviličku tlačíme patu dopředu a vnímáme uvolnění klenby.
Potom došlápneme patou na zem, můžeme si pokročit tou přední nohou, jak bude potřeba, abyste cítili tu achilovku a lítko té zadní strany, té pravé nohy, tak. Bezva. A potom vytáhneme paže vzhůru, postavíme se na tu levou nohu a zůstaneme v takové šikmé lince mezi pravou špičkou u nohy a pažemi, které směřují do prostoru. Tak. A potom přejdeme do bojovníka trojky, takže se úplně překlopíme do takové dlouhé linie v rovnoběžné sezemí. Paže tahneme do prostoru, patu posíláme v protisměru do zádu. Obě kyčle jsou stejně vzdálené od země, možná tu pravou budeme muset trošku snížit. Tak, bezva na 3 dechy a potom pravou nohou zašlápneme dozadu do nízkého výpadu. Odložíme koleno na zem a pojďme vzhůru s pažemi nahoru na 3 dechy. Tak, bezva položíme dlaně na zem a levou ruku potom pošleme vzhůru. Protažení celého těla. Zase na 3 dechy. Bezva paži pošleme zpátky a pes. Tak, na 3 dechy, klidně si tam poťapkejte. Jedna pata k zemi, druhá pata. Dlouhá záda, za kostrčí uvolněná hlava, dlaně pěkně zapuštěné do země a důležitá jsou ta záda dlouhá, pak tam můžeme něco laborovat s nohama. Tak, bezva. Potom půjdeme 3krát kolena těsně nad podložku a zpátky pes. Bezva, naposledy pes a potom přiťapkáme nohama k rukám. Tak a potom kulatě vzhůru, nádech až do záklonu a výdech dlaně k srdci. Tak a na druhou stranu půjdeme totéž. Pravá noha stojí, levou zakročíme mírně dozadu a prsty stojí na podložce, patu tlačíme dopředu, cítíme protažení celé klenby. Potom došlápneme patou na zem, můžeme si nakročit mírně dopředu nebo nahnout, abychom cítili protažení zadní strany levé nohy. Tak, bezva a potom vytáhneme paže vzhůru a jako bychom se vznesli o něco nad podložku, levá noha se vznesla, jsme v takové šikmé lince mezi rukama a tou zadní levou nohou, jako bychom chtěli vyletět někam, odstartovat do vesmíru. Tak, několik dechů v této startovací pozici, zakotvení za to pravé chodidlo do země a potom to celé překlopíme dopředu. Rovnoběžná pozice se zemí, stojnou nohu propneme, jak je možné, nebo ji necháme mírně ohnutou v koleni a levou kyčel pošleme kousíček zpátky dolů k zemi, aby obě byly stejně vysoko od země. Táhneme tu pozici mezi dlaněmi a patou do délky, uvolněná krční páteř. Tak, to znamená lopatky máme široké a posíláme je k pánvi. Bezva, potom zašlápneme levou nohou dozadu. Zase jsme v tom nízkém výpadu a nádech vzhůru paže. 3 dechy. Kdo chce zakloní hlavu, kdo nechce nemusí. A potom pošleme ruce pod ramena a pravou ruku vyšleme vzhůru. Necháváme takovou dynamiku, že to napětí posíláme hlavou ven a pravou ruku ke stropu. Jo? Tahne to za jednu a za druhou stranu. Tak pošleme zpátky pod rameno pravou ruku a pes. Zase si tam můžeme různě poťapkat. Dlouhá záda, uvolněná hlava, pohled mezi kolena do dály. Tak a 3krát kolena těsně nad podložku. A
a zpátky pes. Výdech dolů. Tak, neuzavíráme nikde ramena k uším. Bezva. A pak přiťapkáme nohama k rukám a zůstaneme teď v širokém dřepu. Tak, dlaně k srdci. 3 nádechy, výdechy. Vložíme špičky prstů pod nožní klenby a půjdeme na 3 jógové dřepy, jížděv vzhůru. Tak. A výdech, jížděv vzhůru, nádech do podřepu. Pánev klesá dolů, nohy jsou silné. A naposledy. Tak, bezva. Přejdeme do vysokého kleku, kolena umístíme na zem. Když by bylo potřeba, použijte nějakou měkkou výstuhu. Tak na šířku boků. A Paršvakonásana, úklony, závora. Levou nohu vytáhneme do prostoru. A chodidlem ji umístíme celou ploskou na zem. A potom pravá ruka vzhůru. A aniž bychom se propadli v té levé kyčli, tak úklon vlevo. Jemný, decentní, jaký je vám příjemný, tak abyste cítili celou tu linku na pravé straně těla. Několik nádechů, výdechů. Uvidíte, že ta pozice bude pracovat a bude se rozvíjet díky gravitaci i tomu, jak ji prodýchnete. Tak, bezva můžeme ukončit a potom dlaně pošleme pod ramena, opřeme se o ruce a levou paži vytáhneme vzhůru ke stropu, podíváme se za ní a výdech protáhneme. Tak, a nemáme zakulacená záda, hýždě uvolněné a pracujeme s dechem. Nádech vzhůru, levá paže ke stropu, zachováme lordózu a výdech dolů. Protáhneme ruku co nejvíce. Cítíte levou kyčel, levou zadní stranu nohy. Tak, i tu rotaci páteře. Vysně dole. Tak a ještě jednou. A nádech vzhůru. A potom se vytáhneme vzhůru zase do toho kleku vysokého a vystřídáme nohy. Pravá noha půjde do prostoru. Tak. A levou ruku máme uvolněně položenou na stehni. Pravé chodidlo je zakořeněné do země. Nádech, levá paže vzhůru a úklon vpravo. Tak, necháme zase pozici působit. Celá dlouhatánská linka až k prostředníčku levé ruky se nám protahuje a zvolna uvolňuje. Tak. Bezva můžeme povolit a přejít na ty dlaně. Bezva a zase pravá ruka vzhůru ke stropu a provlečeme nit s výdechem. Dbáme na rovná záda, nezakulacujeme v oblasti beder. A pak dojde k tomu příjemnému protažení působení na kyčle a na páteř. Nádech a výdech. Pořád zůstáváme v poli pozornosti a vnímáme, co se s tělem děje, kde je která část toho pohybu cítit. Tak a naposledy. Bezva. Dáme obě ruce na zem, obě nohy, takže máme stoleček a potom ruce pošleme před sebe, opřeme je o prsty a pošleme hrudník dolů, kam se nám dostane, aniž bychom zavírali krk. To znamená, paže se snažíme spíš rotovat lokty směrem k zemi a podpaždí jako by se chtělo podívat jedno na druhé. Je to celé dlouhá pozice, opět dlouhá páteř a ty paže jsou aktivní. Nenecháme tam zapadnout tu hlavu, ale
vytváříme prostor mezi ušima a rameny. Tak, necháme to klesat dolů. Když by to bylo příliš intenzivní, opřete si ruce o předloktí, o dlaně a hlavu do podložky. Tak, pokud je vám to příjemný, tak to nechte ještě trošku prohloubit. Několik nádechů, výdechů. A potom doťapkáme pomaličku opatrně rukama dozadu, přesedneme si s nohama dopředu a ještě páteř zamotáme do torze, pravou nohu postavíme až za koleno té levé nohy z té vnější strany. Flexujeme levé chodidlo, pravou rukou se zlehka opíráme o tu pravou vysokou nohu a potom pravou rukou dozadu na prsty. Jenom zlehínka se opřeme a potom vytočíme celé tělo za pravým ramenem a můžeme použít i pohled a jazyk. Tak, několik dechů v této pozici. Možná máte pocit, že byste se jakoby opřeli tou levou nohou o nějakou pomyslnou zeď před námi a stále nás to trošku tahne z těch sedacích kostí vzhůru. Naopak, ale tady už je to uvolněné v oblasti hrudníku, uvolněná hlava, čelisti. A klidný dech podél páteře. Tak, navnímat můžete i oblast břicha, masáž orgánů. Uvolnění páteře. Tak, povolíme zpátky do dandásany. Natáhneme záda. A na druhou stranu, takže levou nohu založíme, pravou rukou se opřeme, vytáhneme se ze sedacích kostí vzhůru. Zlehka se opřeme o levou ruku a pošleme celou tu pozici do rotace za levým ramenem, aniž bychom vyosili hlavu a tahli bradu někam mimo tu osu. Tak, ještě několik dechů. Bezva. Vrátíme se zpátky do sedu, dandásana a uvolníme celou pozici dopředu. Vyvěsíme hlavu, ruce, ramena, trup, nohy. Tak, několik nádechů, výdechů úplně v relaxované pozici. Pak se pomalu přesuneme do sedu skříženého, dáme si patu za patu a usedneme k jednominutové meditaci. Zapustíme sedací kosti do země, vytáhneme páteř vzhůru, uvolněná ramena, uvolněné čelisti. Zvolit můžete nějakou mudru rukou, anebo opřít dlaně o stehna, jak jste zvyklí. Zavřeme oči, navnímáme tělo, proskenujeme ho ze shora dolů, uvolníme, tak jako na začátku na té ose, co není potřeba. Nechme několik výdechů tu pozici zcela usadit. Vnímejte nehybnost pozice, tělo je zcela klidné, sedí jako socha, klidná hlava, krk, ruce, ramena, trup i nohy. A
zcela jednoduše pozorujeme klouzání dechu vzhůru z plic až ven nosními dírkami a při nádechu zase dovnitř jemný dotek na nosních dírkách přes bod mezi obočím až dolů do plic. Jednu minutu dáme prostor sami sobě a jenom tomuto jednobodovému zaměření mysli. Dech se stává zcela jemným, pozorovaným. Vracíme pozornost zpátky v klidu a s laskavostí. Přestaneme dech ovlivňovat. Ještě procítíme klid, který jsme právě vytvořili. V tomto klidném, spokojeném poli můžeme se trvat celý následující den. Namaste.